Lidé se nás často ptají, jak chceme naplnit prázdnou a zadluženou státní kasu. Dobrá otázka. K tomu, aby se nám to povedlo, potřebujeme vizi, program, odvahu. To všechno máme. Omezíme zbytečné vládní výdaje, razantním způsobem snížíme dotace zejména velkým firmám. Donutíme i velké nadnárodní korporace, aby platili daně. Když platí malí, mohou platit a musí platit i velcí. Budeme mít odvahu odstřihnout od veřejných zdrojů firmy, které mají sídlo v daňových rájích. Nic nepřispívají, takže nemohou čerpat. Velkým problémem, který musíme řešit, je odliv dividend z České republiky do zahraničí. Na rozdíl od levice nechceme nové daně, ale motivovat tyto firmy, aby peníze nechali v České republice, aby je tady znova investovali, aby se peníze vrátily k nám do české ekonomiky. Takhle to spolu zvládneme a státní kasu dáme do pořádku.